Ale opravdu nechápu, jak jsem tomu před x lety mohl dát 9 bodů z 10. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího epického videa na kanále Jdeme žrát. Dnešní video je epické, protože konečně teď po delší době bude mít zase retest. A dnes se spolu podíváme na jednu restauraci, kterou už jsme tady dvakrát recenzovali. To znamená, už se jednoho retestu dočkala. Nicméně, jedná se o restauraci Gusto Giusto, což je restaurace, kterou jistě lidi z Prahy 9 znají a je to hodně populární restaurace, která má svůj vlastní dovoz. A ten dovoz mají dokonce zdarma do 5 kilometrů, když se objednáte nad 120 korun, což je cena možná jejich nejlevnější pizzy. Jo, margarita tady stojí 122 korun. Co je na této restauraci zajímavé? Už jsme ji tady sice točili dvakrát, nicméně hodně lidí mi doteď píše, abych ji znovu retestnul, protože je to pizzerie. A my ani v jednom videu, který jsme na ně točili, jsme se ještě ani jednu pizzu neobjednali. A tu pizzu tam prej fakt umí a prej se jedná o jednu z nejlepších pizz na Praze 9. My to teda dneska vyzkoušíme. Co se týče objednávky, tak bohužel nemají žádný web, nebo respektive web mají, ale na webu si nemůžete objednat. Musíte jim vždycky zavolat. Pokud bydlíte na Praze 8 nebo 9, tak tyhle ty letáčky určitě znáte, protože ty jsou snad v každém baráku. Když si ten letáček otevřete, tak vidíte, že tu nabídku je opravdu širokou. Já jsem si něco vybral, nějaký dvě pizzy, nějaký burger taky ochutnáme, nějaký polívky a jdem jim zavolat a uvidíme, jak ten hovor bude probíhat. Já to dám schválně nahlas, takže dneska je taková trošičku inovace a budete si moct poslechnout, jak u nich ta objednávka probíhá. A dobrý den, dovolal jsem se do Gusto Giusto. Ano. A mohl bych si u vás objednat jídlo s dovozem? Ano, to bude. A bude toho víc, jestli mám diktovat nějak ty čísla, nebo jestli názvy? No, obvykle čísla, jo. Já už bych to je na vás. No. Super, tak 011. Ano. Pak 012. Ano. Pak 025. Ano. 051. Ano. Pak prosím 212. Ano. 193. Ano. 257. A 271, a to bude všechno. Jo. Jo, nějak tak by to mělo být. Tak kam to bude teda? A bude to prosím na adresu ulice Hladových žroutů 5. A telefon máš? 112567, zavolej nám do klubu. Jo, a můžu se zeptat přibližně, jak dlouho to bude trvat? Super, tak jo, děkuji moc. Naschledanou. Tak doufám, že to bylo aspoň trošičku slyšet. Zkusím zamazat ty svoje osobní údaje. Je super, první věc, je super, že nemusíte diktovat ty názvy, protože ty to mají stejně jak v nějakých asijských restauracích. To asi nezaostří, ale každopádně máte tady čísla u každého jídla, takže stačí, když nadiktujete čísla. A budeme teda doufat, že nic nepopletou, že podle těch čísel to skutečně, že pošlou správně. Každopádně pán říkal do hodinky, takže i vy si teď připravte něco dobrého k jídlu a uvidíme, co nám přivezou. Tak jídlo máme tady a jak pán sliboval, že to bude do hodiny, tak dneska to všechno stihli připravit a přivést přesně za 55 minut. Příjemný milý kurýr a i všechno to jídlo vypadá, že je krásně teplé, takže pojďme v rychlosti teploty. A aspoň u pici, tak ta má na povrchu přes 50 stupňů. Ta druhá dole pod ní, tak moment, aby to nespadlo všechno. Ty krás, to vypadá pěkně nabušeně. Ta dole je dokonce 57 a voní naprosto úžasně. Mega se na to těším. Co máme tady? Nějaký chlebíky, polévky, tiramisu. Tak, dobrý. Není teplý, když leželo vedle teplýho jídla, to si odložíme na chvilku. A teď máme burger. Polévky teoreticky počkají, pizzy taky. Já bych začal asi tím burgerem, protože ten jako vždycky trpí nejvíc. A hlavně, když se dívám na tu krabičku, ve který je, tak se obávám, že to bude dost bolestivý.
Co se týče obalu, tak za ty si účtují 10 korun, ale jen u hlavních jídel. To znamená, že u desertu, u omáček a u přílohy, který jsme si objednali, tak tam si ty obaly neúčtují, což je fajn. Celková hodnota dnešní objednávky je 678 korun se vším všudy. A pojďme rozbalit ten burger. Tady máme, počkej, co to je? Mně se to zdá, nebo to trošičku jako přeteklo ze všech stran? Nebo to je dekorace? Všechno rychle vyndat, zachránit. Tak jo. Čekal jsem, že to tady uvidím. A bohužel to tady skutečně vidím. Co se týče burgeru, tak ten jsme tady měli dvakrát. V úplně první recenzi jsme ho měli, byl úplně stejný, jo, úplně stejná vůlka supermarketová, ale byl to, myslím, 26. díl Demežrát a tehdy jsem nebyl tak náročný. A supermarketový bulky mi tolik nevadily. Pak necelý 4 roky zpátky, když jsme točili retest, tak jsem si objednal stejný burger, byla tam pořád stejná bulka. Tehdy už jsem nějaký ten bodík za tu bulku strhnul. Nicméně, co se stane dneska, to se úplně bojím, protože za ty 4 roky se u nás tady objevilo tolik kvalitních podniků, že vidět v burgerárně nebo vidět v restauraci všeobecně supermarketovou bulku je vždycky bolestivý. Nicméně, ale ta cena by to mohla možná i omluvit, protože tady ten burger, přátelé, se jmenuje Šťavnatá Lucy, stojí 112 korun a obsahuje mleté maso 150 gramů, dvakrát cheddar, kyselou okurku, červenou cibuli, lidový salát a majonézu. A ze 112 korun asi bychom byli hodně naivní, kdybychom čekali domácí bulku. Dobře, na tu bulku teda dneska přivřeme oči. A co se týče těch ostatních věcí, co tady vidíte, přátelé, tak tohle je příloha, kterou jsme si zvlášť objednali. To jsou americké brambory 250 gramů za 39 korun. A tohle je jejich domácí tatarská omáčka, která stojí 16 korun. Tady bych rovnou měl jenom připomínku, že když už prostě zavíráte to víčko a vidíte, že to vyteklo, tak bych to možná aspoň otřel. Nicméně, pojďme zvážit naši šťavnatou Lucy. O těch obalech asi nemá cenu mluvit, jo, používají prostě na hlavní jídla tady ty klasický polystyrénový, který se hodí maximálně na nějaký těstoviny bez tekutý omáčky nebo prostě na brambory bez ničeho. I těm bramborám by to dost vadilo, kdyby to v tom bylo trošku déle. Nicméně, pojďme zvážit ten burger. 329 gramů, tak rovnou jsem si zašpinil váhu, dobře. A pojďme zvednout naši krásnou supermarketovou bůlku. Já si jenom dotknu, ona už se rozpadá, pro boha. Nahoře máme okurky, těch je hodně, dokonce se to snažím spočítat a vidím 6, možná 7. Spoustu omáčky, nahoře klasický tavený sýr, zase takový ten sáčkový, jak koupíte v supermarketu. Nejsem si jistý, jestli vypadal úplně stejně před těmi 3-4 lety ten burger, ale byl jsem asi fakt hodně nenáročný. Teď máme maso, který vypadá dost mohutně. A dole máme zase sýr, spoustu červený cibulky a nasekaný salátek. Pojďme to všechno zavřít. A přátelé, doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť. A já to jdu ochutnat. Víte, přiznám se vám, že předtím, než jsem začal točit dnešní video, tak jsem se podíval na tuhle restauraci a na její recenze na Google. A nevěřili byste, kolik lidí, teď si nedělám legraci, minimálně tak 5-6 lidí, tam napsalo reálně, že tohleto je nejlepší burger, který v životě jedli. Za 112 korun? Možná. I když, pokud si vzpomenu třeba na Master Burger, tak tam to bylo jednoznačně lepší. Tohleto je prostě takový to, co si uděláte doma, pokud nejste jako mega líní. Koupíte supermarketovou bulku, koupíte sáčkovej, plátkovej sýr, osmažíte maso, nasekáte zeleninu a máte to. Je možný, že je problém ve mně. Je opravdu možný, že když prostě ochutnáte dobrý burgery, kvalitní burgery z nějakých dražších burgráren nebo lepších burgráren, takže něco takového vám už nepřijde vůbec zajímavý. A přesně to je to, co cítím. Absolutní nezájem. Já se to snažím pochopit, kousnul jsem si už 3x. To maso tam je jako pěkně rozpadavý, dobře. To by se možná teoreticky i dalo, ale všechny ty absolutně univerzální, absolutně standardní ostatní věci
jako je ta bulka, jako je ten sýr, jako je omáčka, tak je mi z toho trošku smutno, ale opravdu nechápu, jak jsem tomu před x lety mohl dát 9 bodů z 10. Každopádně, kdybych měl tohle z toho hodnotit objektivně, bodově, s přihlédnutím k ceně samozřejmě, protože 112 korun je hodně nízká cena na burger. Tak, je to velký burger, ze kterého se jednoznačně najíte. Jo, a to je plus. Pokud nejste náročný, tak opravdu nechutná špatně. Není to vyloženě něco, do čeho si kousnete a vyplivnete to, protože by vám to nechutnalo. Ale je to takový obyčejný, takový všední, takový jako fakt nic zvláštního, žádná výrazná chuť. Prostě pokud chcete mít pocit, že jste snědli něco amerického a nacpali si žaludek, tak tohle je řešení asi pro vás. Nechci být zlej, protože ty restaurace, které dělají svoje vlastní rozvozy, se naopak snažím podporovat. A je fajn, že dělají vlastní rozvoz, ale tohle je takový prostě objektivně dost o ničem. Kdybych tomu měl dát tu bodovou známku, tak za mě asi 5 bodů z 10, dáme tomu tu neutrální 5. Věřím, že si svoje fanoušky najde, hlavně za tu cenu, za kterou to prodávají. Ale jak vždycky říkám, pokud jste někdy měli lepší burger, tak tohle to vás hodně zklame a stejně jako já asi nebudete moc chápat ty komentáře ve stylu tohle to je nejlepší burger, který jsem v životě jedl. Pojďme ještě v rychlosti na ty americký brambory, které jsou samozřejmě taky nějaký úplně standardní domácí tatarka. Dobře, zkusíme to s tím. Jo, špatný to není, ještě jenom možná pokud vás zajímá, kolik je těch brambor, tak isobalem je tady 282 gramů, takže by to mělo absolutně odpovídat. Jo, ještě tatarka samozřejmě. 50 gramů, dobře. Jak jsem říkal, úplně klasický americký brambory, který nejsou vůbec špatný, jednoznačně neurazí. A v kombinaci s tou tatarkou, která taky není špatná, tak se to úplně dá. Těm americkým bramborům s tatarkou dám asi společnou známku a bylo by to fajnových 8 bodů z 10. Já si myslím, že se můžeme vrhnout na pici a pak si dáme asi ty polévky ke konci. To dneska bude mít trošičku promíchaný, ale snad vám to nebude vadit. Dělám to jenom kvůli tomu, abychom to hlavní jídlo ochutnali v tom nejlepším stavu. Tohle je pizza, která se u nich jmenuje Prosciutto e Funghi a stojí 146 korun. Drcená rajčata, česnek, mozzarella, šunka, žampiony a oregano. My si ji samozřejmě zvážíme, proto použijeme náš krásný žrací hrnek, který si můžete koupit přes trumerch.cz a odkaz budete mít dole pod videem. Tahle pizza i s krabičkou váží 854 gramů, teď se vám zobrazí rovnou hmotnost bez krabice jako vždycky. Řeknu vám, že to není malinká pizza a že vůbec nevypadá špatně, tak pojďme si kousek vzít. Tahle restaurace se chlubí tím, že ty pici pečou v dřevěné peci, což je krásný a což by té pice mělo dodat právě krásnou vůni a i všechno ostatní, co by pizza měla mít. Když se na ten kousek pici podíváme blíž, tak je pořádně nabušená teda. Sice to má trošku jako větší, trošku tlustší okraje a uprostřed je to těsto hrozně tenký, ale těch přísad je tady spousta. Pojďme to ochutnat. Jo, ošizenou bych tuhle pizzu v žádném případě nenazval. Je tam opravdu spousta šunky, spousta těch žampionů. Ty jsou hodně cítit, hodně příjemně. Výborný to sugo, trošičku sladší, ale za mě je úplně ideální chuťově. A i to těsto, musím říct, že je moc fajn. Sice ty samotné okraje jsou takový trošičku gumovější možná. Hlavně teď po chvilce, kdy to leží v té krabici. Ale když to shrnu jako celek, tak je to opravdu výborná a hodně povedená pizza, která za svoje peníze jednoznačně stojí. A já bych jí dal krásný 9 bodů z 10. A pokud máte rádi opravdu nabušený pici, a tím myslím pici, které jsou úplně předspaný těma přísadama, tak tady si jednoznačně pochutnáte. Moc fajn. Rovnou si dáme druhou pizzu, což by měla být, jestli to čtu správně, pizza Caprese e Polo za 162 korun. Drcená rajčata, mozzarella, kuřecí maso, čerstvá rajčata a bazalka. Já jsem si ji schválně vybral, protože čerstvá rajčata a kuřecí maso je kombinace, kterou já opravdu můžu. Ale pojďme si to zvážit. Tak i s krabičkou má tahle pizza 840 gramů, to znamená, že ty pici v restauraci Gusto Giusto jsou opravdu dělaný minimálně pro dva lidi.
A pojďme si kousíček a tady utrhnout. Počkej, aby si to nerozpadlo. Stejně se to rozpadne. Dobře, nevadí. Co jsem chtěl říct na začátku. Trošičku se mi vizuálně nelíbí to kuřecí maso, protože vypadá, jako by se tam hodilo úplně nakonec. A není vůbec nějak osolený ani okořeněný, když není na tom vidím pepř, ale ještě ten kousek si vezmu. Ochutná to prostě jako obyčejný suchý kuřecí prso. Teď si kousíček vezmeme a ochutnáme to spolu s tou pizzou. Co o téhle pizze můžu jednoznačně říct? Tak, že je mega šťavnatá, což se dalo samozřejmě i očekávat. Co mě na ní naopak dost chybí, je nějaká výraznější chuť, což by teoreticky mělo dodat to kuřecí maso, kdyby se aspoň trošičku nějak okořenilo. Co tady vidím a co se mi hodně nelíbí, je třeba tohleto. Když už dělám pizzu s čerstvýma rajčátkama, tak tam přece jako nehodím tyhle ty kousíčky, ne? Aspoň to tam vykrojím, když už to nemůžu dát do nějakého salátu nebo prostě na něco jiného a nechci to vyhazovat. Ale tohle si jako dát na pizzu je takový jako, no tak, ne moc hezký. Každopádně nevím, tohle tu pizzu nebo s tím stejným složením jsem si dával v jiný pizzerce. A byla výborná, fakt jsem si pochutnal. Šťavnatá, skvěle ochucená. Tady je to takový, jako že to jíte a připadáte si, jako byste jedli rajčetový salát, který někdo zapomněl osolit nebo okořenit. Škoda, ani rajčeta tuhle pizzu bohužel nezachránili. A za mě bodově tak maximálně 6 z 10. A mohlo to být jednoznačně lepší. Burger a pizzu máme za sebou, to znamená, že si konečně můžeme vrhnout na polévky. Asi si dáme nejdřív rajčatovou. A tady, jak vidíte, tak v ceně polévky už máme rovnou porci chleba. A minule, jestli si to pamatuju správně zase, tak ten chleb byl výborný a pekli si ho sami. A i tady ten vypadá, že si ho pečou sami, tomu bych docela i věřil. Tak tohle, přátelé, by měla být tomatová polévka s parmazánem za 49 korun, která i s krabičkou váží 450 gramů, to je pořádná porce. A když tam přidáme ještě chleba, tak je to 638. Takže teoreticky, pokud se chystáte na nějaký nízkorozpočtový oběd, tak tohle z toho by mohlo i stačit podle té hmotnosti. Patrně to otevřeme a s radostí zjistíme, že nám nic nevyteklo. Tohle je opravdu dobrý polévkový obal. Žádný ubrousky, žádný příbory jsme bohužel nedostali, tak použijeme svoje. A když do toho takhle hrábnu, ještě možná můžeme zkusit tu teplotu, abyste viděli, že i teď po asi půl hodině natáčení to má pořád 60 stupňů. To znamená, že když to převezli, tak to bylo mega horký. I teď je to mega horký. Já vám to tady zkusím přiblížit, abyste se podívali na tu konzistenci. Taková lehce krémová, trošku vodnatější tomatová polévka. A jdem to ochutnat. Jemně sladká tomatová chuť. Zase nemůžu říct, že je špatná. Jo, docela si pochutnávám. Ale na druhou stranu nemůžu ani říct, že jo, tohle je přesně ta tomatová polévka, kterou miluji. Nevím proč, ale z nějakého důvodu přesně tomatová polévka je ta věc, která pro mě určuje, jak moc správně italská ta restaurace je. A tady je to takový, jakože mohlo by to být lepší, ale jako dá se to. Když tam hodíme ještě chleba takhle, tak proč ne? Kdybych to měl ohodnotit nějak bodově, abych vám trošku líp vysvětlil svoje pocity, tak by to bylo asi na trošku lepších 7,5 bodů z 10. Jak říkám, není to bohužel ta tomatová polévka, po který bych olizoval talíř. A rovnou se vrhneme na její houbový krém za stejných 49 korun. A na tohle to se hodně těším, protože co si pamatuju, tak tam ho měli úplně výborný. A hrozně moc bych si přál, aby stejně výborný zůstal i po těch x letech. Aby nezměnili recepturu, aby to nezačali šedit. A abych je aspoň takhle ke konci mohl konečně pořádně pochválit. Tak, tohle otevřem. A zase zvážíme porci. A s tím kelímkem to váží 437 gramů. Tak a teď chvíle pravdy. Jo, tak tohle si pamatuju. Takhle se mi to líbilo minule. Dobře, nebudem to protahovat, těším se na to podle té konzistence. Do toho chutnat.
To je přesně to, na co jsem se těšil. Výborný, prakticky dokonalý houbový krém s obrovskýma kouskama těch hub uvnitř. Tohle je přesně ten pocit, který jsem chtěl pociťovat, když jsem ochutnal tu tomatovou polévku. Že prostě zavřete oči a užíváte si tu chuť. Tohle je, přátelé, bezesporu 10 bodů z 10 a pořád i po všech těch letech jedna z nejlepších houbových polévek v Praze. A když už nic jiného, tak minimálně tu si u nich musíte jednoznačně někdy objednat a vyzkoušet. Tohle je absolutní paráda. Tak všechny hlavní jídla máme za sebou a to znamená, že si zasloužíme desert. Tohle, přátelé, by mělo být domácí tiramisu za 55 korun. A pojďme si zvážit tu porci, protože vypadá dost pěkně. 270 gramů, to je pořádný tiramisu. Tak takhle se na to podívejte. A jdem to ochutnat. Řeknu vám, že je to teda pořádně nasáklý tím likérem a ten alkohol je z toho mega cítit. A jako špatný to není. Asi to zase nebude úplně to topový tiramisu, ono možná, kdybych to dal do ledničky za tím, co jsem natáčel, tak bych si to užil zase o trošku víc. Nicméně pořád dost parádní desert a krásný zakončení dnešní recenze. Bodově bych to viděl na dobrých 8,5 deseti a příště asi trošku mít toho likéru. Tak přátelé, sice se potom tiramisu cítím být trošku opilej, ale máme za sebou retest restaurace Gusto Giusto. A musím říct, že asi nejsou špatný. Jo, dneska jsem si pochutnal. Sice prakticky u každého jídla, až na tu houbovou polévku, která byla absolutně ultimátní, tak prakticky u každého jídla by se asi našlo něco, co by se dalo vylepšit a stačilo by skutečně málo, fakt trošičku snahy a posunuli by se na úplně jiný level a ta restaurace by prostě vypadala úplně jinak, nebo respektive to jídlo tam by vypadalo úplně jinak. Kdybych měl svoje pocity, které mám po dnešní ochutnávce, shrnout do nějakého celkového bodového hodnocení, tak bych to viděl asi na motivačních 8 bodů z 10 a i přes některé dnešní neúspěchy bych vám dnešní podnik asi mohl klidně doporučit na vyzkoušení. Pokud vás něco zaujalo a chtěli byste to vyzkoušet sami, tak dole pod videem vám na ně nechám odkaz, klidně si to vyzkoušejte, ochutnejte si to a udělejte si na to svůj vlastní názor, protože jak vždycky říkám, ten je ze všeho nejdůležitější. A pro dnešek by to ode mě bylo všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu hrozně rád, když ho podpoříte jako vždycky lajkem, když se o něj podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj!